Poslední etapou, kterou skončí dlouhodobý projekt rozvoje Chebského sídliště Zlatý vrch, je oprava dvořákovy ulice. Mění se nejen parkovací místa, ale i popelnicová stání a další příslušenství, které odpovídají dnešní době. Celkově ten projekt byl za 21 milionů. My jsme dostali, nebo doufáme, že dostaneme, přibližně 16,5 milionů z Evropské unie, z regionálního operačního programu Severozápad. No a, v podstatě nám končí taková jedna velká etapa rekonstrukcí na Zlatém vrchu, což samozřejmě neznamená, že tady budeme končit. Budou se řešit některé další záležitosti na sídlišti. Cestní síť, která dnes vede přes tzv. Čupčí haj, tak samozřejmě nevyhovuje té výstavbě, která vznikla na Zlaté louce, kde nám děti chodí do školy, skáčou tam přes skálu jako kamzíci a ty řešení, které dnes projektově připravujeme, jsou dvě. První varianta počítá s mírnějším stoupáním cesty vhodným například pro kočárky, druhá pak se schody. Největším soustem na sídlišti bude osud bývalého kulturního domu, který je dlouhé roky bez využití. Nechali jsme statiky prověřit, zda ta konstrukce unese parkování pro automobily. Doufali jsme, že to vyjde, bohužel statici nám řekli, že konstrukce žádné takové zatížení neunese, že tam můžou být ty prostory využívány tak, jak byly v minulosti, jak to bylo navrženo. My bohužel nemáme dneska jiné využití pro tuto budovu, takže plánujeme demolici. Pokud se skutečně nenajde nějaký jakoby dobrý nájemce nebo někdo, kdo by tam chtěl něco dělat, a za těch 10 let, co ta budova možná ještě déle chátrá, tak se nikdo takový nenašel, a ten prostor bychom rádi využili buď pro parkování, možná v první fázi, nebo v případě, že by ten zájem byla ekonomika, by zajímavá, byla zajímavá toho projektu tak pro parkovací dům. Demolice neproběhne v letošním roce, ale nejspíše až příští rok.